Čau lidi, tady Kulma a u tohoto videa to bude školní průsery. Takže jdeme na ně. Nevím, jestli mě vidíte, ale asi jo. Tak jdeme na ty průsery. Tak jsem tu tady trochu osvětlil takovou lampičkou. Takže jdeme na ty průsery. První průser je Martin opakovaně zapomněl školní pomůcky. Prosím o domluvu. To je první. Druhý je... Tady něco najdem. Tak třeba... Po druhý, Martin stále zapomíná školní pomůcky. Dne mu chybí nůžky. Nůžky, no, jsou takový typický nůžky. To je druhá. Takže tady byla taková červená poznámka, nevím, jestli to vidíte. Tady byla poznámka. Takže Martin opakovaně zapomíná pomůcky 5krát. Kromě toho mi Martin již zapomněl teda. Prosím o důraznou domluvu. Ty lidi, já furt zapomínám, já nevím, proč to je, ale já prostě zapomínám, no. No jo. Takže čtvrtá. Martin úmyslně ublížil spolužákovi. Prosím o domluvu. Děkuji. Já jsem takovej typ, který furt by bojoval a tak dále. Furt se tady peru s bráchama, mě to nějak začalo bavit, už to mám ve zvyku a jdeme najednou. Tady mám taky jednu poznámku. Tady, nevím, jestli ji vidíte. To já už natáčím přesně 3 minuty. Takže Martin úmyslně ublížil žákovi. Prosím o domluvu. Děkuji. Prosím o domluvu. Děkuji. Martin opakovaně zapomíná školní pomůcky. Prosím o domluvu. No, už mě znáte, no. Asi 7. Tak to je... Martin opakovaně vykřičuje ve vyučování. Prosím o domluvu. Takže já byl takový typ, který furt jako bojoval, furt vykřikoval a tak dále, prostě co se nemá. No, taky jsem za to musela pikat. Takže lidi, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte komentář, budu se na vás těšit a u dalšího videa zdar. Watcha, my name is John Cena.